V Českých Budějovicích otevřeli centrum pro nevyléčitelně nemocné a pro pozůstalé. Jde o první zařízení tohoto typu v krajském městě. I přes vlastní finanční obtíže se ho rozhodl spravovat prachatický hospic. Poptávka po podobných službách na jihu Čech totiž vzrůstá. Někteří z nás se bojí na smrt svých blízkých jen pomyslet a momenty, kdy naši blízcí odchází z tohoto světa, nejsme schopni unést. Centrum pro nevyléčitelně nemocné a pro pozůstalé v Českých Budějovicích proto přichází s pomocí v těch nejtěžších chvílích. Mnohdy pomáhá lidem smířit se v rodině navzájem. Hodně se nám často stává, že ten umírající člověk má ještě nějaké nevyřešené věci s příbuzným, se kterým se před 20 lety pohádal a teďka ho to tíží. Jestli je smířený se vším, jestli nemá nějaký problém, který si nese sebou, a na tváři takového zemřelého člověka potom je vidět úsměv a klid, a je to markantní rozdíl od tváře člověka, který měl v sobě tyhle nevyřešené věci. V kanceláři se skladem a speciálními pomůckami a přístroji nejsou žádné postele ani pokoje. Pracovníci vyrážejí přímo do domácností, kde lidé umírají. Magda Kimlová mluví o své práci jako o životním poslání, které jí přináší hezké pocity. Je ta práce velmi krásná, i když mi to málo kdo věří. Mě v hospici před 3 lety zemřela maminka, doprovázela jsem jí tam taky celý měsíc a byla jsem s ní v posledních chvílích, což jsem moc ráda. A ačkoliv mi to taky nikdo moc nevěří, tak všude vždycky říkám, že ta noc a vůbec ta chvilka, když mamka umírala, tak to byla pro mě a já si myslím, že i pro ní nejhezčí noc, co jsme spolu zažili. Bylo to fakt moc hezké, protože to bylo hezky připravené a uměli jsme si to obě užít. Poptávka po podobných službách na jihu Čech vzrůstá. Služba je v rámci Centra pro nevyléčitelně nemocné a pro pozůstalé poskytována zdarma. V současné době ji využívají desítky rodin. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize.